Z iniciativy kralupského starosty magistra Pavla Rinta proběhlo v Městském muzeu vzpomínkové odpoledne nazvané Z války do války 1945 až 1989 spojené s udílením ocenění kralupským příslušníkům třetího odboje. Ocenění bylo předáváno symbolicky ke dni 17. listopadu, který je spojen s bojem studentů za svobodu, ať už v roce 1939, tak i v roce 1989, kdy se odstartovaly hluboké společenské změny vedoucí k obnově demokracie v naší společnosti. Jak řekl ve svém projevu pan starosta, ideologický konflikt po únoru 1948 začal silně ovlivňovat a určovat běžný život. Třídní boj stoupenců marxistického smýšlení a třídní pohled na věc dokonale rozdělili národ. Kdo nešel s nimi, šel proti nim. Na druhé straně zůstali ti, kdo chtěli konečně ve svobodné zemi svobodně žít a rozhodovat o svých záležitostech a o svém uplatnění. Nebylo jim toho dopřáno, stali se nepřáteli ve své vlastní zemi. Nemohli pracovat ve své profesi, ale vykonávali podřadné práce. Jejich děti nemohly studovat, nesměly cestovat do zahraničí a podobně. Třetí odboj nebyl odbojem válečným. Byla to snaha lidí po normálním, slušném životě. Byla odměňována mnoha lety vězení a dalšími perzekucemi. Tím si prošli i naši kralupští spoluobčané. O uvedené době pohovořil také magistr Rostislav Kotrč, farář Československé církve husitské v Kralupech nad Vltavou. Grafický list od akademického malíře Martina Frinda s rukou pana starosty převzali Ladislav Heidr, Ladislav Hrdina, Richard Kanický, Josef Kejmar, Jiří Lipovský, Marie Maršálková, Emil Menšík, Jaroslav Rund, paní Eliška Strnadová a Jarmila Trňáková se nemohli dostavit. Někteří ocenění se tohoto dne bohužel nedožili. Pamětní listy za ně tedy převzali rodinní příslušníci. Byli to Oldřich Košťál, Václav Mores, Svatava Reichartová a Zdeněk Vidra. Na besedu, kde 50% fandí komunistům, já nemám komentáře. Já děkuji ještě kolegům z zastupitelstva, paní Volekové a paní Volečkovi, že přišli jsme aspoň tři současní zastupitelé na tuto událost. Děkuji paní ředitelce, myslím, že je tady jediná, která přišla, a myslím, že nebudu komentovat, že na nás starých už to tolik nezáleží, ale jestli provolá ty mladí dopadnou do těch ďáblských osin a do tohletoho režimu, tak to bych svým vnučkám nepřál. Já myslím, že všichni, co tady jste dneska přišli, jste vyjádřili svůj postoj k té době a vyjádřili jste postoj k těm lidem. Já nechci působit na sentiment, ale ještě jednou děkuji.